Idem vidět. Čau, ta lidi. A jo, čau, ta lidi. Vítáme vás při dnešním videu. V dnešním videu tady bude neprostřihané video a to bude omluva, proč nebyly... Videa. Přesně tak. Proč nebyly videa? Protože jsme se museli učit. Mučit. A nebyl na to čas. Nebyl čas. Takže teďka už budou zase pravidelně vycházet videa, aspoň třikrát týdně. Jo, no. Tak to jsme dobří. Tak jenom možná, ale budou vycházet pravidelně videa. Děkujeme za pochopení, uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.